poslední únorové úterý absolvovala reprezentace do 16 let jednodenní kemp v chomutovské SD aréně, kam se po zářijové návštěvě vrátila podruhé v této sezóně. Zatímco na začátku ročníku nejmladší národní tým na severu Čech pouze trénoval, tentokrát se hrál výběr složený převážně z hráčů z českých klubů utkání proti starším dorostencům Pirátů. Reprezentanti vyhráli díky povedenému závěru 5-4, přesto kouč Pavel Arnoš nebyl úplně spokojený s předváděnou hrou. Pane Arnošte, vy jste se vrátili do Chomutova podruhé v této sezóně, co vás k tomu vedlo? Tak myslím si, že výborné podmínky na zimním stadionu a určitě vstřícnost klubu Chomutova. Jak jste spokojení s tím jednodenním kempem? Tak my jsme navázali na včerejší jednodenní kemp v Třinci. Měli jsme jednu tréninkovou jednotku a jedno utkání se starším dorostem. Samozřejmě vítězství je jedna stránka, ale ještě jsme chtěli lepší koncept hry, ten nám moc nevycházel dnes. Těch jednodenních kempů máte v letošní sezóně poměrně hodně. Co je jejich účelem, protože to nebývá úplně obvyklé? Tak je to podle mě standardní věc, jsou to kluci v 15 letech, je to nejmladší reprezentace, tak motivace pro ty hráče, zmapovat ty hráče, aby jsme měli situaci pod kontrolou v tom smyslu, že se hráči vyvíjejí v tomhletom věku a hlavně motivovat hráče, aby pracovali a mohli se dostat do reprezentace. A vyzkoušet asi co nejvíce případných adeptů? Určitě. 100%. To je účel toho, to mít pod kontrolou a hráči motivovat dál. A ještě v této sezóně budou dvě akce, tak na každou akci chceme vzít jiný tým, takže 44 hráčů bude ještě hrát v reprezentaci, tak si myslím, že v této věkové kategorii to je pro ně by měla být motivace a je to férový pro ty hráče, si myslím. Zmínil jste 44 hráčů, jak velkou šanci mají kluci od nás z Chomutova? Tak hráči z Chomutova v této sezóně docela podílejí na akcích. V poměru vždycky tak 2-3 hráči tam jsou v tom základu. Takže to bude teď asi stejné podle toho, co říkáte, nebo vyplývá mi to z toho? Věřím, že se tu šanci dostanou. V původní nominaci 16 figurovali 3 Piráti, ale obránce Ondřeje Buchtelu s Danielem Bukačem a útočníka Matyáše Svobodu nakonec ještě doplnil brankář Dominik Pavlát, který v polovině utkání vystřídal slavistického Jiřího Pateru. Matyáš Svoboda dokonce nastoupil do střetnutí s kapitánským C-čkem. Matyáši, kapitánské C-čko v reprezentaci v domácím prostředí, jak velká podstata to pro vás je? Tak já jsem spokojený, jsem překvapený, že mě trenér zvolil kapitánem a jsem rád, že jsme to utkání zvládli a vyhráli jsme 5-4. Jaký to byl pocit nastoupit proti klukům, které dobře znáte z klubové scény? No tak bylo to takový zvláštní začátku, no a potom se to srovnalo. Bylo to v pohodě. No, bylo to takový zvláštní, no. Samozřejmě jako hrál jsem na 100%, ale ne, jako, že bych tam chtěl někoho zranit, protože kluky dobře znám. Tak jsem snažil být trošku mírnější. Zvláštní pocit je i asi hrát v reprezentačním dresu v domácím prostředí v Chomutově, odkud pocházíte. Jo, tam je výborný stadion, bez za podmínky a jsem rád, že jsem mohl hrát proti starším dorostu Chomutovu. Přišli se podívat příbuzní rodiče, kolik jste tady měl fanoušků rodinných? No, tak rodinných docela dost, právě taťka se ráno vrátil z Kanady, kde měli turnaj, přijel děda s mamkou brácha, takže fanoušky jsem tady měl.